Čau lidi, v dnešním díle vám odkryju svoje know-how a podíváme se na sadu otázek, který já často pokládám úplně novým klientům. Sledujte dál, zeptej se Filipa. Velice rád pokládám svým klientům dotazy a potom ještě raději poslouchám, co mi na to odpoví. A to ještě před konzultací, než jim dovolím u mě utratit peníze. A pojďme si to udělat trochu interaktivní. Vemte si propisku a papír. Pojďme si teď vyzkoušet, jestli obstojí vaše odpověď. Takže máte propisku? Vidím, že ještě někteří hledají. Ještě někteří tam. Tak, ještě Pepa a Jirka. Radoslav. Dobrý. Tak jo, můžeme? Mira ještě? Dobrý. Tak, Mira už má taky. Super a jdeme na to. Popište svůj produkt. No a normálně bych vám na to dal dost času, že? Tak si to video stopněte vždycky a zkuste popsat svůj produkt. Já vám k tomu něco řeknu. V případě, že... No teďka si to stopněte, jo? Kdo to bude psát? Protože teďka by to bylo spoiler alert. V případě, že začnete popisovat svůj produkt technicky, jeho vlastnosti, říkat o sobě, že jste nějakou dobu na trhu, že jak kdybyste si měli tu zakázku, ty zákazníky zasloužit, tak je to méně zajímavý, ale nevadí, tady neexistuje špatná odpověď. Já díky tomu zjistím, jak ten zákazník, ten můj klient je daleko v tom přemýšlení nad tím, jakým způsobem to podá. Ono je to v podstatě těžká otázka, ale každý by na ní měl umět odpovědět. A nejlíp teda správně. Ale chápu, že každý není marketér, takže každý nemusí na to odpovědět tak dobře a chytře, aby to prodal a rovnou zaujmul na první dobrou. Takže máte? Výborně, jdeme na druhou otázku. Jaké problémy právě řešíte? Je to taková otázka, kterou asi můžete čekat. Takhle se může konzultant zeptat. Jenomže někteří se tak často neptají, co konkrétně řešíte, s čím vám mohu pomoct, a rovnou nabízí nějakou záplatu, rovnou nabízí nějaké řešení. Typicky se mi to stávalo, když jsem dělal SEO, teď jsem malem řekl optimalizaci, SEO jsem chtěl říct, dřív se to používalo, jo, SEO optimalizace, dneska to je blbost, ale dobrý. Dřív jsem to dělal často, že jsem viděl jedinou cestu, že jsem měl jako klapky na očích a viděl jsem jedinou cestu z toho tunelu ven, a ta byla přes organické vyhledávání, přes optimalizaci webu, a bylo to vždycky jako navržení toho. Vždycky SEO odborník vám navrhne, abyste si udělali analýzu klíčových slov a naoptimalizovali stránky a vytvořili obsah na ně. Ale marketingový strateg se už na to dívá trochu víc odstupem a vidí těch možností víc. A to SEO není to nejdůležitější jedno. Když potkáte PPC odborníka, tak hádejte, co vám nabídne, že jo? Takže je lepší, pokud teda děláte marketingovou konzultaci jako já, zeptat se nejdřív úplně volně toho zákazníka. Co právě řešíte? S čím máte problém? To je ta nejlepší otázka. On vám to sám řekne, s čím má problém. No a potom můžeme pokračovat dál. Tak všichni mají problém se zaměstnancema, že jo? Tak potom se nemusí optimalizovat web. To je fakt. Další otázka je, co vás na vašem podnikání nejvíc baví? A je to taková vyháněcí otázka. Někdy se stane, že se ke mně dostane takový podnikatel, který by nejradši kompletní marketing a i obchod nechal na Filipovi Novákovi, aby to za všechno za něho vyřešil. Že na to nemá čas. On dělá něco jiného, má tam někde ještě jinou práci a potřebuje rozjet ten projekt. No ale tak mě vždycky napadne u tady takového klienta otázka, co mě brání v tom si to zařídit sám, ten e-shop, a rozjet si to podnikání sám. Já udělám stejné množství práce, akorát, že na konci dne to bude moje podnikání. Když ten podnikatel se nechová jako podnikatel, tak bude chtít nechat úplně všechno na vás. Nebude se toho chtít účastnit. A to je pro mě už první malý vykřičník. Takže co vás na tom projektu ze všeho nejvíc baví, je pro mě otázka důležitá. Je možná jednoduchá na odpověď, ale dozvím se, jestli ten člověk opravdu dělá to, pro co se narodil například, anebo dělá něco,
Co miluje, takový vydrží nejdéle. Pojďme na další otázku. Jaké hodnoty, výhody nebo užitky přinášíte na trh oproti své konkurenci? Touto otázkou se snažím zjistit, jak na tom ten můj klient je. Jestli si udělal nějaký průzkum konkurence a jestli má znalost toho, jestli konkurence tam poskytuje podobné služby. Protože já chci po něm vědět jenom to, co poskytuje navíc oproti své konkurenci. No tady potom já si udělám vlastní analýzu konkurence, ale chci vědět, jestli ten klient na začátku věděl, jestli je srozuměn s tím trhem. A to je důležité. Na to se nemůžete vymlouvat, že no já marketing nedělám, já dělám tady něco jiného, výrobu nebo něco takového. Konkurenci musíte znát, a i když děláte výrobu, a i kdybyste tam byli, já nevím, zaměstnaní jako nástěnkář nebo uklizečka nebo topenář. No dobře, jedině tady tyhle tři lidi. Ale obvykle nejmenší profese nejvíce řeší konkurenci. A ti manažeři jako, ne, my jsme nejlepší. Jo, a potom ti dělníci řeknou, no ale tam ta firma vyrábí prostě líp tady tyhle věci. Mají mnohdy lepší přehled, jak ti manažeři, co chodí na golf. Pojďme na další otázku. Jaké problémy může zákazník zažít u konkurence, když využije jejich službu nebo jejich produkt? Jaké problémy tam zažije? A touto otázkou se snažím zjistit, jestli si ten můj klient udělal mystery shopping. Jestli už nějak zkoušel si zahrát na falešného zákazníka u své konkurence. Stačí zvednout telefon, vyťukat jejich linku a zeptat se, že chcete dodat tu službu, kterou nabízí, nebo se zeptejte na nějaké specifikace. A uvidíte, jak se budou prezentovat a jak vám to budou nabízet. A třeba vám za 3 dny přijde nějaký zajímavý e-mail s nějakou výhodnější nabídkou. Otestujte si svou konkurenci, jak funguje v terénu. V terénu si otestujte. Takže pokud tam budou nějaké problémy, to zase zjistíte tak, že se spojíte s jejich zákazníky, kteří byli nespokojeni. A kde je najdete? No teď přece negativní recenze se sdílí nejčastěji. Takže je můžete najít v recenzích na Heuréce, ve Facebook recenzích, pokud je mají odkryté, na Google mapách v recenzích. A potom třeba v nějakém katalogu firem, tam také můžou být, nebo nějaký portál třeba řemeslníků nebo něco takového, kde jsou recenze. Spojte se s těmi zákazníky, zkuste se zaplést do těch komentářů a vyspovídejte je trochu víc. A nebo si přečtěte, co tam píšou a dávejte pozor, protože to jsou pro vás konkurenční informace. Tyto nevýhody, které má konkurence, můžete nějak chytře zajímavě použít ve vlastní kampani, že jenom poukážete a budete adresovat na problémy, které na tom trhu existují. A to je to nejlepší. Proč si vymyslet nějakou situaci, když můžete říct pravdu, tak jak to je? To zákazníci milují. Jak vypadá váš ideální zákazník? Nejčastější odpověď je ten, kdo koupí moji službu nebo můj produkt. To je klasika. A já vždycky na to dávám kontra otázku. To není pravda. Pokud máte produkt, který jde koupit jenom jednou za život, potom máte naprostou pravdu, je to ten, kdo to koupí. A pokud máte produkt, který jde koupit opakovaně, tak vás přece nezajímá někdo, kdo to koupí. Vás zajímá, jak to udělat, aby ten člověk to koupil několikrát, nejlíp pravidelně, aby se k vám vracel, aby to říkal dál, aby měl dobrý pocit z toho, aby vám nechal referenci, aby se za vaši značku postavil. Takže to je správná odpověď, ale samozřejmě zase mě zajímá, jak o tom ten klient přemýšlí. Protože tu mám spoustu otázek, tak Karel vybral. Napište představu, kam se chcete dostat za 5 let. Popište, jaká je situace za těch 5 let. V ideálním případě popište, co máte za produkty, jaké máte zákazníky, jak s nimi komunikujete a jak si u vás nakupují. Chci slyšet jenom ideální podmínky, prostě tu vaši představu, vizi, kam to chcete dostat. Díky tady této otázce se obvykle dozvím, jestli klient plánuje, jestli má nějaký cíl, jestli má vidinu něčeho, kam chce jít s tím podnikáním, protože pokud ji nemá, no tak ať nepodniká, jak říká Karel, anebo ať si tu vizi udělá, protože když nemáte žádný cíl, tak budete mít jenom e-shop a budete pořád sedět doma a jenom
bylo by, nebo ve skladu, záleží odkud podnikáte, a chtělo by to prostě prodat víc produktů, tečka. A jako nějaká myšlenka navíc, něco, že chcete být třeba nejlepší v něčem? No, otázka. To je otázka pro vás. Těch otázek, které dávám na začátku svým klientům, je víc. Já vám je tady nemůžu všechny říct, protože nemáme tolik času. A taky vám nechci poradit přesně, jak to máte dělat. No, a když mě budete sledovat, tak se jistě dozvíte, například na live streamu, nějaké další otázky, pokud by vás to zajímalo. A pokud se vám tento díl líbil, dejte like, napište do komentářů, která otázka byla nejtěžší, a já se budu těšit další pátek. Ahoj.